Dobrý den, Karle. Zdraví. Čau, Roba. Ahoj. Promiňte, že pozdělala, tam se nic nedělo. Všechno v pořádku, slečno Olinko. Připravil jsem na zkoušku oblek pro pana Vávru. Přijde ve 3 hodiny. Já děkuju. Něco se vám stalo? Ne, to nic, to je dobrý. Co je to za šaty? Ty už to byly ráno, když jsem přišel. Možná je Lola převezla z Barcelony. To asi jo. Ty jsou nádherný. Hodili by se k vám. Tuhle značku mívá v Praze jen svatební dům Nuance. Tak si je vyzkoušej. To nejde. Já na to nemám to správný spodní prádlo. Tak bez prádla, my už to nějak ustojíme, že jo, Karle? To nejde, abych je mohla nějak poškodit. Ajajaj, ty jsi si nevoholila záda, viď? Jsi vtipný. Romane, vy na ty svoje vtipky jednou dojedete. Ta látka je nádherná.